Starostové a nezávislí z regionů vzešlé hnutí, které se původně soustředilo pouze na politiku na úrovni obcí. Podle hodnotového desatera vychází z kořenů judaisticko-křesťanské morálky Evropy. Ta strana se vyprofilovala v poslední době jako středopravicová liberálně konzervativní formace. Jejich největší výhodou je, že oni mají tím svým rozprostřením do obcí, do měst velký záběr. Jejich slabinou původně bylo, že to rozprostření také znamenalo, že byli ideologicky trošku rozplizlí, že nikdo nevěděl, co vlastně jsou. Před lety se sympatiemi k ním netajil prezident Miloš Zeman. Dobré vztahy podle všeho měl s někdejšími předsedy Petrem Gazdíkem a jeho nástupcem Martinem Půtou. V roce 2014 starosty dokonce podpořil i na sněmu. V roce 2017 už o starostech hovořil jako o podvodnickém spolku. My jsme tehdy každý starosta východního Slovácka přinesli půl litr slivovice. Já každý rok vypaluju z hrušek z vlastní zahrady. Martin Půta, jedna z nejvýraznějších osobností starostů, se vzdal funkce předsedy starostů a nezávislých potom, co ho policie obvinila z převzetí úplatku a zneužití pravomoci v kauze přestavby libereckého kostela svaté Máří Magdalény, která se táhne dodnes. Po Martinu Půtovi hnutí Stan vedl znovu Petr Gazdík a od roku 2019 Vít Rakušan, kterému se bez protikandidáta před týdnem podařilo funkci obhájit. Vít Rakušan zviditelnil starosty, nejsou s ním spojeny žádné velké kauzy, ukázal tedy, že má i nějaké manažerské schopnosti. Od roku 2009 hnutí Stan spolupracovalo s tehdy vzniklou TOP 09. Poprvé šli do sněmovních voleb samotní až v roce 2017. Pro ty nadcházející se rozhodli jít v koalici s Piráty. Tím, že se spojuje postupně s různými stranami, jednou s pravicovou TOP 09, jednou se středově levicovými trošku lidovci a teď najednou s výrazně levicovými progresivistickými Piráty, tak ukazuje, že ten program vlastně prakticky nemá. Taky konkurenti nazývají politickou prostitutkou. Ono to spojení Pirátů se starosty je, řekl bych, taková znouzecnost. To je veřejné tajemství. Jednali velice intenzivně například s ODS. Oni měli už dokonce domluvené kandidátky, no ale nakonec se to prostě vyvinulo tak, že starostové kývli Pirátům. Dvojkoalice Piráti Stan je hodně nesourodá. Jediným sourodým prvkem je, že předseda Pirátů Bartoš a předseda Stanu Rakušan mají k sobě velmi blízko, ale ta členská základna není tak soudržná. To, že to tato formace nemá jednoduché, to je vidět na tom, že se stali prvořadým terčem útoků Andreje Babiše.